Zdar lidi, tady jsou Davča Filmy a já vás vítám u dnešního videa. Reakce na druhý trailer Není čas zemřít. Ano, Daniel Craig se nám vrací po 5 letech bondovské série, kdy vlastně si připomeneme filmy, ať je to Casino Royale, ať je to Skyfall, ať je to Spectre. Všechny tyhle ty filmy natočil Daniel Craig alias James Bond. A musím říct, že celý svět se je vynachválil a já ovšem taky. Vynikající úspěšná řada Daniela Craiga alias Jamesa Bonda, ale tímto filmem Není čas zemřít, to pro Daniela Craiga končí. Ano, film půjde do kin 11. listopadu a chlubí se ten film výbornou stopáží a to je 2 hodiny a 43 minut. Ano, uvidíme Daniela Craiga alias Jamesa Bonda v posledním díle skoro 3 hodiny v kinech. Já se na to těším, já na to půjdu, protože takovou chvíli je to jedna z těch nejočekávanějších filmů roku. Samozřejmě teď vyšla poutávka na první trailer Duna, která je podle všeho ta nejočekávanější film tohoto roku, ale já se víc teda uznávám, že více těším na Jamesa Bonda. Samozřejmě někdo to má jinak, někdo se těší na Dunu, někdo se těší na Není čas zemřít Daniela Craiga, já se zrovna těším na Daniela Craiga, protože chci, aby ten film měl velký úspěch, protože on si to zaslouží. Samozřejmě ten film se chlubí vynikajícím obsazením. Záporáka alias Safin si zahraje Rami Malek, známého třeba z Bohemian Rhapsody. Lea Seydoux, která si zahraje Madeleine, musím říct, že ta je výborná herečka, zahrá si například Spectre a mě se docela líbila, nemám s tím problém. Lashana Lynch, která si například zahrála v Kapitánce Marvel, její nejlepší kamarádku, a zahraje si Nomi. Pak tu máme na tuhle herečku se obzvlášť nejvíc těším ze všech, protože když jsem koukal na obsazení, tak se to týká toho filmu spíš ženských rolí hlavních a jsem zvědavý, jak Daniel Craig se tam bude mezi něma cítit. A je to herečka Ana de Armas, která si například zahrála s Danielem Craigem ve filmu Na nože. Byla tam jedna z těch nejhlavnějších postav a zahraje si tam Paloma. Máme tam i další herce, Naomi Harris, která si zahrá Pirátek z Karibiku, anebo například Ralph Fiennes. Co vám o tomhle filmu ještě můžu lidi říct? Musím říct, že já jsem dal reakci na první trailer a musím říct, že ten film má výborný děj, výbornou myšlenku, samozřejmě něco se tam zvrtne, povolají Jamesa Bonda alias Daniela Craiga, který už je trošku starší, mu přes 50 let, už je v důchodu, užívá si to, nakonec ho povolají zpět a začne to úplně na novo. No nic tedy, já už nebudu zdržovat, já se těším na druhý trailer, myslím, že už je to možná už ten finální trailer a těším se taky v listopadu do kina, teda snad nám to koronavirus nějak nenaruší. Tak pojďme na Jamesa Bonda, Není čas zemřít. Tak jdeme na to, Není čas zemřít. No už ten začátek je vynikající. James Bond se nám vrací. The past isn't dead. Úžasný. Jak tam vidím už toho Daniela Craiga, jak... James, fate draws us back together. Now your enemy is my enemy. To je lahoda. His name is Safin. No, těším se na Freddieho Mercuryho. Rami Malek. When her secret finds its way out, it'll be the death of you. Doufám, že tam James Bond Daniel Craig nezemře. I když ty ukázky tomu nasvědčují, že už prostě po něm jde ta smrt. Uvidíme. Právě proto ten film je už tak skvělý, těma akcema od začátku je vynikající. To miluju. Výborná muzika. James Bond. Ježiši! Já se nemůžu přestat šklepit, protože to je tak úžasný. To make the world a better place. I just want to be a little tidier. Come on, Bond. Ty vole. Mohli šít trošku rychle, aby se lepší hnali.
confused. Nope. To je vyvrcholení Jamesa Bonda série. To už vidíte. Ty krázo! Atmosféra dokonalá. Já se na to tak šíleně těším. Kamera, jak se střídá, vynikající. Kamera má nám se pochválit. Střih taky dokonalý. Ty kráso! Se z toho se nemá prečo, to je úžasný. Mnoho jsem neviděl tak povedený trailer na akční thriller. Není čas zemřít. Tak je to za náma, lidi. Viděl jsem poprvé druhý trailer, možná i finální, na film Není čas zemřít s Danielem Craigem a Jamesem Bondem. Musím říct, lidi, že ten trailer je výborný. Na ten film se těším. Kamera, střih, akční záběry, tam bylo moc. Hned od třetí sekundy, jak jsem si to video zapnul, už jak tam Daniel Craig skáče za nějakou tu věc, kterou se má schovat, že na něj jede auto a pak tam skáče po tom liánu. Trošku mě to připomenulo Indiana Jonese, ale to nevadí. Ten film je výborný. Rami Malek jako Salfin tam vypadá velmi úžasně a jen se bojím, aby tam dostal více prostoru, i když si myslím, že ten film, když trvá skoro 3 hodiny, tak si myslím, že Rami Malek dostane tam víc prostoru, protože Bohemia Rhapsody se mi hodně líbil. A jak tam promlouvá v pozadí, že tam všechny zabije, že je neporazitelný, to je fakt výborný. A na Danielu Craigovi, ale já si myslím, že jde vidět, že už je starší, dostává občas nakládačku, ale furt je to James Bond. Ať je v autě, ve kterém jezdí s kulometama, ze který z něj trčí, je to prostě úžasný. Akční sekvence toho filmu jsou opravdu velice výborný. Mění se tam lokace, ať je to zimní lokace, ať je to nějaká zas letní lokace, ať je to nějaká městská lokace. Je to prostě úžasný, jak se tam střídá různý, jak asi furt cestou někam jinam. Leta, nečekal jsem vůbec, že do toho filmu zapojí i nějaký letadlový vzdušný scénky, kde Daniel Craig bude pilotem, to bylo taky úžasný. Těším se, Daniel Craig tam řídí skoro každý automobilový prostředek, ať je to letadlo, ať je to motorka, ať je to auto, prostě je to právě to, co nám připomíná, že tohle je pravý James Bond a já se na tenhle film hodně těším. Samozřejmě trošku mě mrzlo na tom traileru, že tam neukázali víc prostor těch hereček, spíš se fakt na ten trailer hodně soustředil na Daniela Craiga, ale já zjistím se Bonda a trošku mě přišlo, že tam zastínili ty herečky, snad tam nebudou zastíněné jak v tom filmu, ale musím říct, že to je výborný, výborný. Ať je to v tom lese, jak tam prostě skáčou ty auta, je to prostě samo o sobě, už ty moderní technologie upraveny tím počítačem, je to opravdu výborný. Já se na tohle těším. I když i můj táta je prostě velký fanoušek Jamesa Bonda, tak se na to těšíme a třeba na to možná, ale spíš ne, on už musí chodit do kina, tak na to třeba půjdeme do kina. No nic, já se těším na všechny herce, ať je to Rami Malek versus Daniel Craig a Ana de Armas a různý další herce, na to se opravdu těším. Dokud to dá, to půjde 11. listopadu a ještě jak říkám, střih, kamera, všechno dokonalý. Daniel Craig, jak je furt pomlácený, zničený, ať je to kouře z těch automobilových prostředků, jak to pěkně dali do té kompozice toho obrazu, je to opravdu velice úžasný. Já se na Není čas zemřít opravdu velmi těším. Doufám, že Daniel Craig tam nějak nezavře, i když ty ukázky si myslím, že nasvědčují tomu, že to je poslední díl Jamesa Bonda, tak třeba už navždy půjde do důchodu a třeba nevím, jak to dopadne, lidi, já jsem sám, když jsem dělal poprvé tu ukázku teď, tak jsem prostě vůbec nemůžu formulovat si ty myšlenky, jak to vlastně dopadne a že to bude hodně, hodně velké vyvrcholení toho celé série Jamesa Bonda. Ať je to Casino Royale, Spectre Skyfall a různý tady ty další díly, které tomu předcházely. Já se opravdu na to těším, určitě to bude jeden z těch nejpovedenějších filmů a musím říct, že režisér, kterýho jsem nezmiňoval na začátku, Fukanagu, který vlastně režíruje celý ten film, podílel se i na režisérství i to hororu, taky tam na něm trošku spolupracoval, tak musím říct, že to bude jedna z těch jeho největších filmových adaptací a myslím, že ho tím nejvíc proslaví a
držím velice hodně štěstí. Lidi, když tak se omlouvám, že špatně mluvím, trošku mi skakuje hlas a mám rýmu. Tak jo, tady je Legriku, potkáme se 11. listopada v kinech, tohle byl lidi asi, tohle byl poslední trailer, na který jsem dělal já reakci na Není čas zemřít. Doufám, že jste se ho užili, sdílejte, dejte like a odběr a James Bond, já ti věřím a žádný koronavirus tě nezničí. Tak jo, Devčafem se s vámi loučí a zdar.